Patronem tohoto měsíce je Václav Vajco 0103 on. Díky moc, Vojíne. Pokud mě chceš také podpořit, podívej se na stránky patreon.com/checkdevil a vyber si jednu z hodností a staň se členem mé Hell Army. Máš novostavbu nebo potřebuješ rekonstruovat? Či znáš někoho, komu by se hodila dlažba a obklady? Není nic jednoduššího, než se podívat na stránky tylestyle.cz a kontaktovat je. Oni už vám rádi pomohou a vše zařídí. Najdeš tam vše od nejlevnějších až po nejluxusnější kousky, od nejmenších až po největší formáty, interiérovou dlažbu, venkovní dlažbu, také mozaiky, ovšem co je nejdůležitější, za nejlepší ceny v Česku i na Slovensku. To vše navíc se slevou 15%, stačí jen zmínit, že jste na ně přišli na YouTube, oni už budou vědět, protože spolupracují pouze se mnou. Zdarec všichni, vítám vás u nového dílu ze hry Nabukadnezar. Opět se vracíme do města Ninevech a za chvíličku se podíváme na naši měšťanskou čtvrť, která se nám od minule rozrostla a už vypadá velmi solidním a velkým způsobem. Čítá, myslím, že nějakých kolik, tak 32, 64 domů, jestli se nepletu, nebo respektive těch vil. A proto uvidíme, jak to bude vypadat dál, jelikož bychom se měli dneska rozšířit pomaličku, ale jistě i v té nejluxusnější čtvrti kolem chrámu. A to jsou právě aristokraté a ta nejbohatší a nejvíce vlastně jakoby prestižní a věhlasná, jak to říct, taková jako naše liga v podstatě. No, pojďme se teda na to pomalu podívat, jak to u nás hezky šlape a vypadá. Tak vidím, že ty datle teda tady stále potřebujeme ještě pořešit. Ono nám to tu vozí, ale jako tak po tém jednom datlu, jo, takže je to spíš takový trapas. Ale dobré, on to stíhá, on to vyveze. Jo, takže to je jako dobrý. Perfektní, tady už to dovozil teda, protože už došly zásoby. A my jsme to tu rozjeli od znovu, jo, takže tady by potom měli být zkrátka datle zase fajn a bez problému. Jak teď v červenci už se začne zase natvrdo makat, to samé tady samozřejmě už vozí zase týpek. Takže vypadá to nadějně, tady ze severu, jo, tady nám chybí taky, ale tady už se to taky rýsuje, takže to by mělo být fajn, že to bude čistě určeno jenom tady pro severní část. No a jinak si myslím, že to tu máme docela na jistotku pořešeno. Jasně. No přemýšlel jsem, jestli už teda tady nezačít kolem právě toho chrámu dávat tu nejluxusnější čtvrť. Rozhodně bychom tu teda mohli dát tu nějakou luxusní, to je tady spíš luxusní nějakou cestu. Dáme tu třeba, ukažte, která se tu bude k tomu hodit. Teď otázka, jestli tahle třeba možná, asi jo. Dáme, uvidíme, ukaž, takhle, jasně, to bude pěkný, aha, dobře, takže tady je to do prdele. Tímto způsobem o jedno, dobře, není problém. Tak, takhle, tady to zrušíme, tam dáme pak něco jiného. Tak, pokračujeme dál. Teď nám to hezky vyjde. Tak, no krása. Jak říká Láďa Hruška, krása střídá nádheru. Když se dívám někdy, bohužel při přepínání na jeho vychytávky. Naštěstí se dívám jenom tak asi 5 vteřin, ale bohužel jsem to i zaslechl nedávno, takže to hodně zabolelo, ale tak to zkrátka je, musím to zvládnout. Tak, pojďme se na to podívat. Rybí v pohodě, jo, ryby máme úplně super. Jako víceméně všechno kromě datlů, které se tam ale vozí, i když teď opět ne samozřejmě. A tady je to docela fajn. Dobré by bylo, kdyby si kupovali to teda z tohoto, jako z tohoto skladiště, ale uvidíme. Tak rychle to tam valte ve velkým.
Bylo by to záhodno. Máme červenec, no oni už to samozřejmě všechno vykoupili, takže tam už není moc co. Ale jak to teda vypadá s těma datlema, ať to zkontrolujeme. Tady je to docela dobrý, tady taky, no já věřím, že to teda jako nějaký velký problém snad nebude. Kdyby byl, tak to musíme samozřejmě řešit, ale aktuálně teda asi řešit nebudem. Řešit bychom měli trošku možná měď, protože tady nám celkem ubývá, ale peníze přibývají, což je pozitivní. Máme hodně toho piva taky, to je druhá věc. Dobrá, dobrá, jako nevypadá to úplně na hovno, jo, což je pozitivní. Někdy bychom taky měli dělat ten palác, že jo, na to taky ale dojde určitě postupem času. No, řekněme, že to máme teda relativně dobrý. Teď bychom teda tím pádem tady měli už si nachystat a ježiš, ukaž co, nemoci. Kde máme do prdele nemoci? Tady, dobře. Tak, tady ty nemoci jsou fakt jako brutálně rozšířené a měli bychom to teda co nejrychleji pořešit. A tam potom jde určitě udělat do budoucna ta, jak se tomu říká, taková, no jakože nemocnice, ale hej, aj zloděj, jo, to si děláš prdel, kriminalita tu nemá co kde dělat, tady máme policajtů plnou stanici. To si snad děláte ze mě prdel, ne? A tady? Až kliknu si tam. Tady jsou dva, no možná tam dám ještě třetího, tyjo, jako ještě tak vidím, ale uvidíme, nechme to zatím takto. Jo, minule jsem se díval, tyjo, na video, že tady nemáme 100% pracovníky, jsem to asi někdy zapomněl tam zadat, tak to už asi několik dílů, tak to mám, jak idiot, ale nevadí, naštěstí jsem si vzpomněl tady. To je v pohodě a to čistě jenom při tom, když jsem to hned v prvním díle nastavoval, jo, to bylo docela vtipné, že jsem na to narazil úplně čistě náhodně. Tak, vypadá to jako dobrý, že to máme asi posichrované. Tak jo, tak pojďme teda na to, no tak nemoce tu jsou a budou s náma, že jo, to je normální, to víme dneska i. Tak, já tu možná teda začnu asi, jak to uděláme, že bychom to tu udělali takto a asi objedno třeba, jak to bude vycházet, se kouknem, ukáž, abych to chtěl vždycky takhle nějak, takto. Nám to zrovna vycházet nebude, dobře. Kdybychom to udělali třeba nějak po dvou, takto a takto, no to už vycházet bude, tak to je pěkný. Takže něco takovýho, jestli to půjde i tady provést, vypadá, že jo, super. Tak já to tu radši, tak pěkně udělám, tak super, takže toto by bylo. A tady už to dáme ale asi jenom ob jedno, protože, nebo takhle spíš, takto, takto, a tady už to asi necháme v, jakoby volné, jo, protože, kolik toho máme, my potřebujeme 22, jo, to je 2, 4, 6, 8, 10, tyhle, nevím, kolik tam toho mám, ukáž, 2, 4, 6, na této straně taky 6, jasně, to jsme na 12. Tady to bude, by mělo být taky 2, 4, 6, jasně, takže to máme 18, 22, to vypadá nadějně, to vypadá nadějně, tak to je super. Takže přesně takhle to chceme. Co oni vlastně potřebují? Jo, ten debilní nábytek a prasata. Nebo teda, pardon, to nejsou prasata, to jsou ovce. Dobře, takže my tu budeme určitě potřebovat. Tady už to asi nezavlhčíme dostatečně, ale někde určitě jo. A to možná tady v těch místech, že bychom tu udělali docela velké řeznictví, jo. Ono se to poměrně bude potom hodit. A nebo tady dole možná. Asi možná tady dole, jestli to nějak klapne. Takže jak to tu vypadá, kdybych to tu nějak tady udělal, to by možná i šlo tady, že bych to vyvedl. Asi jo, uděláme to tady. Takže já bych to viděl někde zde, takto, tímto způsobem, jo. Tak, pěkně. No, vypadněte, tady má už panáčkové, já to tu musím začít dělat totiž a vy mě tady rušíte. Ježišmarja, tady na mě dohoří. Ještě to uhasí dementi, jak to, že tu hoří, když vy vás tu tolik, tady máte stanici a stejně primerosy tupí, to tam nezvládáte, to je otřes. Tak počkat, tady ale mě lezou ti lidé a to se mně nelíbí, vypadněte. Tak já tu totiž musím udělat, řeznictví ne, já tu musím udělat živočišnou farmu,
Tak, pěkně, to je ono. Hezky si to nastavíme a dáme tam ovce. Já jim říkám prasata, protože to jak působí jak šunka. Ale ono ve výsledku je to asi trochu jedno, ale stejně říkejme tomu správně, že jo. Takže ovce. Tak, kde to máme zavlažovací? Nádhera. Tak, to je ono. Vítež. Tak, to by bylo. Teď, oni mě tu teda budou zavazet, jo, ale my to budeme potřebovat. Počkej, když to tu udělám, oni to hned v podstatě dělají a trochu to trvá, takže já si myslím, že když sem to řeznictví, tak to dám jako tři, když jich tu dám, tak to bude docela fajn. Tímto způsobem asi. A přemýšlím, no, že bych to tu možná navázal takhle na to. Ne, to je blbost. Dáme to takhle. Tak a skladiště, peníze máme, že jo? Jo, máme. Skladiště asi takto, kdyby náhodou to bylo potřeba, tak to tady vytáhnu, jo. To není problém. A kde vás mám? Tady je masíčko. To je ono, tady je další ovčí maso. Tak, paráda. No a vás teda vlastně jako budu potřebovat tady nějak tak přehodit, jo, trochu. Takhle. Vás tu dám, že tu můžete chodit tímto způsobem, jo, protože tady chci mět tak pěkný prostor, takže se tam teleportujte, výborně. Tak, tady by to bylo a teď zavlažovací systém číslo 2 a další ještě musím udělat druhou, tak krásná práce, to je ono. A opět teda nějaké ty ovce, super, takže to by bylo. Prašná cesta, zupa. Tak, skopírujem. Jasné, tak. Tak se nám to líbí. Tady když bude potřeba, tak dáme čtvrté, jo. Ale většinou to ti tři by měli, myslím, že zvládat docela hravě. Takže podle toho bychom se když tak zařídili úplně v pohodě. Tak, teď se musíme samozřejmě udělat ještě tohle. Takhle a takhle. No a pojďme na ty pumpy teda, tam to teď bude sranda, věřme, že to bude stačit, jak to tady uděláme. Tak, tady zrovna jedna, tady druhá, třetí, čtvrtá, tady už nic, že? A tady potom dvě, dobré. Myslím si, že to asi půjde. Ukaž. Jo, do prdele nepůjde. Dobře, takže takhle. Takže tady se omlouvám, tady to fakt nevíde. Ale tady to vyjde rozhodně. Což je záchrana. Tak. To skoro máme. Tak ještě tady bude nějaká ta pumpička. Hotové, máme. Easy. Jsou nějaké pohoří, ale to nám vyšlo, takže v pohodě. Teď si to klidně nechte zarostlé, vypadá to jako docela hustě. Tak, takže toto bychom měli. Další věc, teď já tu samozřejmě ještě musím v rychlosti naházet tyto týpky, ať to jede na 100 pro. Tak, to bude krásná práce. Kolik máme? 27, dobré, dobré. To je dobře zvládnuto, máme toho spoustu, takže to je bez problémů. Tak, tohle je jedna věc. A dále budeme muset teda, jak jsem říkal, dělat ještě dřeva. Tedy věc druhou. Tak ti hasiči tady jsou tu docela na blbém místě, jo. I když tady teď nic nevozím, ale třeba tam vozit budu, tady to se chci zbavit a furt to nejde. To pak když tak přehážu pomocí tady toho žaluda, jo, ale chtělo by to asi tady možná v tomto místě, nebo někde možná tady vzadu, asi udělat to, že si tu protáhnu tu prašnou cestu, jestli to jde. Jo, půjde to. To je dobře. Nějak takhle. A tady si nasekat průmyslové místa, a to konkrétně truhlářské dílny. Jak to tak vypadá? Dáme to takhle. Dáme tam čtyři. To by mělo snad stačit. Tak, čtyři. Já to tady zrovna rozjedu. Tak, tímhle způsobem. Dobré, máme to. Tak, a teď budu potřebovat. Odsud si budou, jo, vám dám datle, ty vole. Odsud si budou vozit dřevo a sem budou dovážet nábytek.
Tak to je skvělý, vysedte se už tady na ty datlety, jo. Dobré. Super, tady doufám, že to mám taky odkliklé. Jo, já tu ty datle nemám povolené, tak možná kvůli tomu to nedovezou, ale teď už jsem to spravil. Tak doufám, že ti 4 budou stačit, jo. Věřím, že snad jo. Já tu možná ještě to protáhnu takto, jo, kdyby ten tady potřeboval líp chodit. Tak tady je to fajn, asi to tak nechme. No, já myslím, že cajk, takže pojďme to pustit. Teď se nám to tu začne krásně rýsovat, jak vidíme, tak už ovce tady jedou na 100 pro, dokonce se nám tu ještě stěhuje několik krásných lidíček, což je super. Tak, už to vozí, už se to valí, podívejte se na to, už se tady seká maso a krájí, takže skvěle, a za chvilku se začne maso i rýsovat. Kam to vezete, vy dementi? Nevozte to sem, vozte to sem, vy tupci. Jakože chápu, že to tu máte asi, no chybí suroviny, no, tak to tam vozte sem, ne. Kam to vezeš, ty demente? Jako sledujete to, že on to vozí až sem, ten Primeros, když má tady nedodané suroviny. Co to je za hovado, dovez to tam. Už to vezeš až sem, ty vole. To je na nakopání do prdele, fakt. Dobré, už jim to dovezli. Nedovezli furt nic. Hej, tady to vozte, vy jste úplní šulci. Jsem to nepochopil, jako proč to vozí kam si do hajzlu. Tady ti to tu můžou pracovat, jestli jste to nezjistili, vy dementi. Propukla nákaza, ukaž. Kde zas? Ježiš, tady, no to mě bylo jasné, že tady to pak začne být problém trošku. Ještě okamžitě spravit, ty hovado. Tak, to je problém. A pro ještě větší problémy tady s tím řeznictvím, jo, já fakt netuším, proč jim tu nedají, my to tu prostě nemají a vozí to pryč. Tak počkat, zkusíme tu dělat takovou fintu, jo, já to tu jakože dám znovu. Tak, dobře. Tak, výborně, už to vypadá, že jsem to, už je to rozjel, to byl nějaký bug asi, nebo nevím. Každopádně to bylo dost trapné. Tak, a ti další ještě by chtěli taky. Ale jim to asi nedodáte, dobře. Ale tady to bude průser, mě tam všichni onemocní. Hej, dívejte, on to fakt nevozí. To řitě. To je úplně na hovno. Už, ne, zase chybí suroviny. Tak kurva, proč to tam nevozíte do prdele? Dělám něco blbě, oni to, tady prostě to je nefunkční. A já nechápu proč, jako. Že to vozí jenom furt tady do těchto míst a nevozí to tam, kam mají. To je normální. Však tu mám lidi všechno, že to tu je normálně v pořádku. To nerozumím jako. Už pracuje, jeden tam je, ale co ti dva další? Počkej, když to takto dám, jestli to chce jako nějak. Jeden ano, druhý pracuje. No a ještě jednomu tady dejte. Jo, už pracují všichni, no já doufám, že už to bude normální. To je nějaké čudné. Každopádně, tady máme teda problém. Tady máme problém s nákazou. Dívejte, máme tady vychcípané městečko, což je jako docela průser. Tady nemáme vůbec měď. Ty vole, jak to, že tu nemáme měď? No, hurá, dělejte. Okamžitě pracujte. Potřebujeme měď. Ať to šlape. Ať to šlape, chlape. Okamžitě, pojďme. To je jako otřes. Tak. Dobrý, takže tady to je. Jo, já jsem ještě nenastavil blbec, že bych mohl třeba dovážet dřevo. Jde to? Jde to. Jde to, ale dře to. Takže dáme 60, 70. Dáme klidně 70, to nám vůbec jako vadit nebude. Tak, pěkně. Tady to vlastně máme, takže to je v pohodě. Tak a nahažte to tam, co to jde. Stejně tam budete dávat jenom 36. A následně, tady už to musíme asi nějak jako začít nastavovat, jo, ty věci. Protože tady budeme potřebovat teda rozhodně obchodníčky na tyto věci, tyto a tyto, dobře. Přemýšlím, jak to teda udělat. Takže si to tu dám spíš takhle. Aby jim tu jako to nevadilo, jo, protože oni jsou hákliví samozřejmě zase na nějaké ty věci. Tak doufám, že jim to nebude, počkat, to tam nechci. Doufám, že jim to... Jo, klidně, keramiku máme, to je první věc, co máme, tyjo. Já si to klidně vemte, tak, asi tady bych to viděl, tak. Nebo, jde to nějak uprostřed, 2, 4, 6, 8.
takže nejde. Takže toto možná něco takového a tady taky. Tak. No a budem potřebovat dodávat teda obchody. Konkrétně to jsou luxusní tržiště, jestli se nepletu. Přesně tak. No to vychází hrozně blbě, no. To vychází úplně na hovno. 3 a 3. Takže jedině, že by to bylo takhle a... Jo, je to takové na prd, no. Je to takové na prd. A nevadí, tak počkat. Počkat, tady to zrušme. Zrušme to. A teď dejme teda ty obchody, luxusní tržiště. Takhle, jestli vám to nebude vadit teda, jo? Já doufám, že ne, když to zkrášlím potom. Tak, je tu možnost té krásné cesty zdobené, ano, je. Tak, uděláme ji dvojitou, prostě budeme se toho bát, je úplně v pohodě. Budeme mít teda dvě tržiště, možná tři, a tady to upravíme. Budeme rozhodně dělat asi čtyři, že nějaké obchodní věci vypadá asi. Nejspíš, takže tu možná to dám jako čtyři. Takhle, a tady už potom začnu dávat právě jednotlivé skladiště, jo, protože jinak se tu s tím nedomluvíme. Tak, tady to jde, a že bych to tu jako začal dávat, jako raz, dva, tři, čtyři, a snad to bude OK, jo. Tak, s tím, že tady, já to trochu teď pauznu, jenom ať v tom nemám bordel. Tady bude maso. Maso budeme dávat sem. Tak, jasně, potřebuješ cestu, tomu rozumím. Tak, ukaž, dáme tě takhle a takhle. Jestli je to pro tebe OK, doufám, že jo. Necháme tam dva, jo, bude to asi potřebovat ty dva, takže je v pohodě. Tak, tady tě dáme taky, tak to hezky. Výborně. No, teoreticky vás ještě zavřu. Tak, a ten nábytek teda bude tady. Tak, doufám, že... Nebo počkat, tady možná být nemusel. Mohl být tady na kraji, když je to tady ta věc. Jo, ale blíž to mohlo být, jasně. Tak počkat, nábytek bude tady. Tak, když to potřebujete po ruce a to maso bude tady. Protože když to má dál, tak ať to má blíž, jo. Takhle vlastně jakoby ten sklad. Dobrá, takže to by bylo. A tady pak budou další blbosti, jo. Vás zavřu taky, zatím vy to nepotřebujete vůbec. Tak, to máme. To můžu hodit do řití, tak to máme. A že bych si sem mohl dát možná karavanisty. Tak, jeden karavan, druhý karavan, ať tam mám v tom přehled. A tady teda bude karavan na maso. A pojede teda od... Tyjo, tady máme toho masa dost, jako. Takže pojedem sem, myslím, že jsem říkal, že se to bude vozit. Takže takhle. Takhle. Krásná práce, takhle. A ještě takto. To je paráda. Tak, a budete tam dva, jo? Tento sice ale mohl jít zase opačně, asi sakra. Tak dobře, takže ten pojede zase opačně. Ať to máme stále zajištěno a nehrozí, že bychom tam jako někdy něco neměli a postrádali, takže takto luxusním způsobem to uděláme. A to stejné tady bude zase s nábytkem. Tak, nábytek bude teda tím pádem, jo, počkat, ale ten bude zase někde tady. Tak, nábytek už tu máme, no a ten bude ale velmi jednoduchý, protože ten se bude vozit jenom sem a sem. Tak, jo, jo, a tady ten druhý bude dělat to stejný, jo. Tak, pojďme na to. Spustíme to. Doufám, že tady už to jede, ty vole, nebo mě z toho klepne. Jo, vypadá, že fajn. Co ta nákaza, ty vole, mě tady chybí lidi. 35 lidí, to je jasné. Tak, možná tu srazím trochu pár lidiček tady z těch služeb. Hele, nákaza už se vyřešila, to je fajn. Potřebujeme právě ty nemocnice, jak tu začnou ti aristokrati. Tak máme vyhráno. Nedá se mimochodem prodávat maso. Export, export, maso dá. Jupi, za 70, do prdele. Tak to pojďme, kolik jich budeme prodávat? Tak 20, je skvělý. Maso budeme vozit teda sem na kraj až, ať v tom nemáme bordel. Tak a chtělo by to teda nějakého panáčka. To je spíš na datle, jasně, takže já tu dám prostě si ho někde sem asi. A tady tento týpek bude normálně tady vyvážet maso. A bude jezdit spíš z těch
Přemýšlím odkud. No. První z těch krajních, jak kdyby jo, a bude jezdit sem a sem. Pak až se tak dostane tady na kraj, jo. Tak, takhle hezky budeš tam EOM 1, jo. A s tím, že kolik tam toho je, to hned zjistíme. Dal jsem 20, no. Jako nechci to moc riskovat, ale asi to bude stačit, no, necháme tak. Tak, to už je on, tento blbeček, co veze, co jede pro maso. Doufám, že jo. Doufám, že to zase nebude nějaký problémový týpek. Tak, pojď to vzít, to maso, ty pojedeš, myslím, první sem zadal, že, jestli se nepletu, tak ukaž. A že to maso povezem, zrovna tam zmizlo několik, aha ne, tak sem, dobře. Jo, výborně, takže veze, ukaž, zkontrolujeme. Jo, veze 20, super, tak sem, krása. Aspoň budeme něco prodávat, jo, zase. O, tady už to máme, tak, rychle to pustíme. Pojďme na to, skočme na to, máme to tu krásně načato. Já věřím, že ti dva snad budou stačit, aby to tu prostě dohazovali, jo, že to nebude problém. Vypadá, že by nemusel. Jo, tady taky vlastně bude muset dělat ty hasiče a tady tyto blbosti, že? Protože tady se bude určitě krást jak prase. No, to je fakt do hajzlu. Takže dobrý, takže tady bude muset určitě dát hasiče někde. To mě sere. Já nevím, no, asi takhle. Pojďme tam dva zatím. Policejní stanice můžem zkusit. Nebo já tomu říkám, ježišmarja, to je debilní název, policejní stanice to není, jo, prosím vás, je to městská hlídka. A ještě ty léčitele, protože zatím, ale mne, už bude moct být nemocnice vlastně možná, tak počkáme, že tu nemocnici to by nám hodně pomohlo. A to je všechno, ne? Jo. Tak, jedem. Tak, už se tu začíná něco zlepšovat. Jo, počkej, oni možná chcou hezčí, ale mají to tu krásné, to prostředí. Mohli bychom jim to už tu začít jako vymakávat, jo, dáme jim tu pěkně travička zelená, tak pojďme na to. Takže takhle. Tak, to stejné tady. Jo, akorát ještě zde. Tak. Samé takto. Tak, paráda. Tady na to nevidím bohužel, tak si to trochu převrátím. Takhle a... Takhle, no krása. Tak a tady teda to můžu ještě tímto způsobem vlastně pořešit. Tak, nádhera. Že to je krása, výborně. Že jsme to vymysleli. Tak, už se vylepšuje, jestli se nepletu. Tak, už máme nějaké aristokraty, skvělé. Tak a ještě tu můžeme dát nějakou blbost, jo, ať to vypadá prostě hezky, tak tu dáme nějaké... Zahrada velká, hele, třeba. No to je krásný, to je úžasné. To mě poser na holé záda. Tak, nádhera. Jo, a tady to ještě musíme vyzdobit, jo, tady to stojí za hovno, takže počkat. Tady musíme dát... Asi dáme normální trávu. Kdybychom to tu normálně dali jako to, trávu, ať tu nevymýšlíme nějaké zhovadilosti. Jo, nějaké zvěrstva. Tak, výborně. Taky, tak to a takhle, jo, já věřím, že takto se to bude líbit, i když tady možná mohl být nějaký chodníček ještě, že, protože tady jsou takhle, kdyby to bylo, že tady se dá jít po schodech, jo, jakože samozřejmě, jo, ale musíme té realitě jít naproti, ať tady neděláme, že se tam prostě nechodí, to by nebylo fair, takže kdybychom to takto udělali. A musíme tam dát teda stejný, to je tady tento, že, stejnou dlažbu. Tak, to je krása, výborně. Hle. Tak a tady dokonce dvojta. Já myslím, že fajn. Já myslím, že úžasné. Tak, rozjedem to. Takže můžeme dělat ty nemocnice hlavně, takže pojďme udělat nemocnici. Tak a tu bychom měli teda udělat někde... Zde asi, já doufám, že tam teda dojde, ten pikolík. Dáme tam si dva, doufám, že to bude stačit, jo, doufám, že jo. Ale hlavně, my můžeme dát i sem, jo, aby tu už nehrozilo,
že to bude takto na prd a dáme to asi jakoby do těchto vždycky takto sem, sem, jo a tady to nepůjde výborně, takže tady to dáme, takže bychom to dali vždycky na kraj. Ty léčitele samozřejmě můžu už zrušit, protože ti jsou úplně k hovnu a chodí jak idioti pomaličku. Takže na ty můžeme úplně srát a dát tam radši ty nemocnice, jak jsem říkal. A nebo ty nemocnice bychom mohli dát sem vždycky. No ano, to bude nejlepší. To je nápad do prdele, tak. Super, takže tyto kreteny tady zruším, protože nám jenom to drželi hodně na hovno stavu, ale bylo to takové menší zlo, takže počkat, toto zatím nic, nic. Tam nechám, tak tady tyto zrušíme, tak. Já doufám, že to nahradím, že to jako tak funguje, jo, já ty léčit i do prdele, to jsem posral. Já to věřím, že to tak funguje, že já to vždycky právě tady dáme jenom dva, tak. Že jsem si to jako jenom vymyslel, jo, ale věřím, že snad mám pravdu, takže takto tři. Takto tři, doufám, že to jako ničemu neuškodí, jo. Tak, tady taky dáme tři, že jim to nebude ta krása tady vadit toho okolí. A asi to dáme i tady, ty vole, to riskujeme a to znamená, i tady na kraji to vyjde, ale mně to nevyjde, tady jsou hasiči. Hasiči půjdou do prdele, tak. Tady teda ještě, super, no a teď pojďme teda tam naházet ty nemocnice, to znamená raz, dva, tři, čtyři, ať mě nehrozí furt nějaké posrané nákazy, jo, to je jako nechceš, tak, jo, tady jsem to ještě nezrušil, dobře, tak, myslím si, že to máme moc hezký, kromě toho to teda ještě, výborně, nemocnica, tak a je to, kolik jich tam je, dám to po dvou asi, ať to fakt čí, co to jde, tak, já doufám, že to teda opravdu bude splňovat účel, že třeba nejsou jenom pro bohaté, jakože budou léčit klidně i ty chudáky. To bych docela uvítal. Tak a jo, a tady ti hasiči teda, tady možná ještě jedny hasiče udělám teda sem spíš možná. Takže kde jich tady mám, tady jsou. Jo, asi tady jich dám. Tak běžte tam, dva tam budete, to snad bude stačit, tady jsou čtyři totiž. Tak a tady jinak jsou vždycky po dvou, že? Jo, perfektní. No, myslím si, že to je docela fajn a tady teda, ale dejte čtyři radši, jo, ať mě tam chodí a doufám, že to bude splňovat účel. No a hlavně, taky je musíme dát sem, nebo já ještě počkám, jo, abych to věci tady nepostavil. O, výborně, už máme příležitosti, právě jsem je otevřel. Tady se dá exportovat také pivo, dobře. Takže malý momentek. Tady máme pivo. Tak, už máme ten Týros a oni to dávají za víc peněz, to je dobře, takže já to tady dám na 60, ne, dáme u obou 50. Tak, to budem hodně jako teď hltat určitě, to pivo ve velkém, ale na druhou stranu, no přemýšlíme si tady teda dát něco jiného, tady máme ty šperky. No, asi to tak nehme teda dobře a to pivo vozí dva lidi, že? Tak oni to tam budou docela ládovat si myslím, takže hašte to tam, máme to tady plnou prdel, tak ať to využijem. A tady pak začneme ty nemocnice hned dělat, jo, jenom se chceme přesvědčit, že to tam fakt funguje tak, jak jsem myslel. A proč tady to nejede jako? Aha, OK, tady nějaký lidi, chybí nám měšťané, jasně. Tak, pojďme na to teda, takže doufám, že já to zkontroluju, ukáž, jo, chodí tu, výborně, a tady taky, že? Jo, je to tak, funguje to přesně tak, jak jsem očekával, takže to je famózní zpráva, ovšem v prdeli zpráva je, že tady se jim nelíbí, to bude určitě těma to žaludama, že? Když já mám do řití, ano, tak to bude v pohodě, a když ji dám sem, ne, tak tam, jak oni potřebují úplně minimum toho, dobře, ale jak pak chcete jako, aby vám ti policajti, tak když ji dám úplně pryč, jo, tak fajn, takže je to dobrý. Hoši, budete muset chodit sem, jo, protože jim se to tam nelíbí, když tam jste. Tady ještě je jeden, ale vypadá, že těm to nevadí, takže v pohodě. Dobrý, vypadá, že takto to bude asi dostačujícím způsobem tady vyhovovat, což je super. Že tu nemocnicu jsem ale mohl teda přiblížit tím pádem. Zkusme a dám tam čtyři týpky.
Ať se to využije. Tak. Tady ti snad tam taky obsáhnou. No a máme to. A tím pádem to funguje. To znamená, že tady tyhle chuje můžu zrušit. Ať mě to tu nekazí. A můžu dát někde tu nemocnici tady do těch míst. Škoda, že to tu nevychází přes ty tři. Ale to zas nevadí, jo. Já to tu nějak určitě vymyslím, jak to udělat. A dám je třeba, tady bude nemocnice. Jedna. Tak, budou tam čtyři, no na tvrdo, anebo ne, nebudu to přehánět, jenom tři. Jo, a druhá nemocnice bude třeba právě tady. Tady, no, tady mohla být taky, ale to by zkazilo asi ten vzhled, dobře, tak bude tady. Tak, a tady budou taky tři. Tak, choďte tam, vím, že to máte trošku dál, ale hold, nedá se svítit. Co ty šperky, sakra, jak to, že tu furt nejsou ty šperky? To vypadá, ti jezdí sem. Kde máme toho šperka? Tady. Má 14, tak to sem dovést, ne, ty gumo. No, ty jo, jako šperky jsou nedostatečné. Paně tady jako zboží. Tak, no už to začínají ti lidi trochu hltat, chápu. Jo, toto můžeme zrušit velmi rychle. Tak, tady už to nebude potřeba a ty taky nebudeš potřeba. Super, kolik tady teda bude potřeba? A někde nám upadají lidi, vypadá, počkat. Tady je dost masa, ale... Tady ne. Tady je to dobré, co ten nábytek, stíháme to? No ani ne, ty vole, protože nemáme ty měšťany do prdele. Tady nemáme tady tím pádem zase tyto, jasně, co nám chybí, maso. Maso tu je, tak počkat, já to musím dát víc, aby to se stíhalo klidně, není to problém vůbec. Tak rychle to tam voste, já to tu dám radši všude, když tady ti to mají potom blíž, tak to možná nebude takový problém. Ale pojďme, takže tady je to dobrý. Tady je to taky dobrý relativně a tady to je úplně v pohodě, dobře. Tady možná pak dám jenom tři, to bude stačit. Tak. Tak dělejte, vozíte tam to maso. Snad jo, ukažte. Tak, rychle to tam sypte. Sypse. Tak, kde to roznáší tady Lina? Tady, dobré. Jo, dáme klidně takhle, jak máme dost totiž, co jsem viděl. Tak, ona už to nese, ukáž, jak to vypadá, teď tam dá dvě. Jasně, teď se to zase toho netýkalo. Ona než to obejde, tak to jako fakt trvá, takže já to musím dát po čtyřech, nemusím se toho vůbec bát. Jo, ať to tam valí, co to jde. Tak, a hlavně teda, aby valilo to maso, jo. Docela jo, docela to jde. Teď jsem dal toho obchodníčka jenom jednoho naštěstí, že? Ano, přesně tak. Tady já dám jenom 20, jo, ať mě to moc nevyžírají jako ve velkém. A už se to zlepšuje ten stav, doufám. To samé doufám i tady. Jo, vypadá, že jo. Já tady potřebuji ty měděné šperky do hajzlu. To je fakt v prdeli, no, na ty jsem doplatil samozřejmě do prdele. Takže hele, konec, šperky asi nebudeme teď aktuálně moc řešit. Protože jsme samozřejmě, máme tu docela s tím problém. Tak, ukáž, jak to vypadá. 10, jo, já to nedokážu ani za těch 10, jo, bohužel. Takže nic, hotové. Zatím to dělat nemůžu, zatím budeme dělat pivo, jo. Pivo můžem, takže klidně tímto způsobem to radši budeme řešit. Tak, a hlavně to voste teda. Stěžejní, ať to tam prostě je, jo, nebo budeme úplně v řiti. Tak, šnel. Tak, datle je už dobré, hele, dívejte se na to, jak se ty datle zpamatovaly. Tady už je to taky v pohodě a tady už je můžu zrušit, no to je pohádka úplně svatojánské noci, ty vole. Tak, tady každopádně rychle to dodělejte, jo, ať to šlape, protože jak nebude dřevo, tak jsme v prdeli. Tady už by mě určité věci by tu už neměly zkrátka selhávat, protože pokud selžou, tak je to v prdeli, jo. Takže to k tomu asi tolik jako k tomuto infu.
Jo, tady máme tolik jakože pšenice, jo, tolik mléka, všechno. Tady to vypadá pohádkově, úplně nádhera, nádhera. Tady už trošku hůř a tady, ale jede to. Dobré, dobré, já si myslím, že v pohodě. No, teď teda důležité, aby tu byl nábytek. A teda tady. Výborně. Tak, super, super, už se to zlepšuje. Myslím si, že tady by to mohlo klapat, tady by to mohlo klapat, že by to mohlo vycházet dobře. A co se týká ještě potřebu, to už tu není ten ukazatel, tady ten nábytek, kde ho máme, tady. Jak to vypadá s nábytkem? S nábytkem to vypadá úplně v prdeli. Co je tohle? Karavana, dobře. Tak, karavana jede. Trochu míň jede pak ten zbytek, ale docela se to dá. Asi budu muset ještě trochu ve větším měřítku to valit. Počkej, já jsem si to neodklikl, blbec. Tak, dobrý. Jak to vypadá? No, máme tu toho dřeva až, takže a vidíte, dělá se to pomalej, takže já budu muset zkrátka, no jenže já nemám zase ty zaměstnance. Ale možná tu můžu trošku udělat méně policistů, nebo těch hlídkujících. Protože mně připadne, že těch hlídkujících tu mám až moc, jo. Dívejte se, tady jsou tři, tady je to v pohodě, tady dáme takto, stačí tři, trošku ty stavy snížíme, jo. Vypukla stávka, jo, proč? Kde se co, zas co komu nelíbí? Kdo stávkuje? Vy idioti, proč stávkujete? Ty děláš prdel, ne, vole. Tak, to je úžasné teda, takže dva. Takže musím trošku snížit ty stavy, protože není důležité, abych bylo tolik tady. Tady v podstatě taky můžou být jenom úplně v pohodě tři. Tak, tam nahoře kolik vás je? Dva. To je dobrý, to je správně. Tady taky, ať si dejte jenom dva. Já doufám, že to tam teda nezačne hořet zrovna, když jsem to udělal. Tady hele, taky. Dejte dva. Tady dva. Dáme dva, jo. To by mělo stačit, protože my jich tu máme už tady dole jenom po dvou, jo, takže ať to nehrotíme. Tak a tím pádem já to musím udělat okamžitě a střel v bytě. Tak další právě, protože jsou mega potřeba. Doufám, že to tam hlavně dovezou, jo, doufám. Tak tady už nám jeden chybí, ale zvládnete to dovážet. Tady jo, a ty. Taky, to je dobře. Tak fajn. Takže makejte, makejte, co to jde. Tak, je tu někde ještě nějaký strážník, tady je to fajn. Tady nic. Tady jsou strážníci, stačí dva, jo, dobré. Kolik chybí? 41. Kdybychom to taky už chtěli potom vylepšit, jo, ale ještě jaksi nemáme možnost. Mimochodem, nemůžu už nakupovat tu blbost, tady tu, ten papyrus. Nemůžu, kvůli chcete pořád, vy sráči. Jo, vy chcete ty tabulky a takové ty kraviny, no, tak to zatím nedělám vůbec, takže to je relativní problém. Dobře, ale na to taky dojde, jo, na to taky dojde samozřejmě. Takže maso trošku nám už ubývá. Je vidět, že to tady žerou ve velkém teda. Tak, tady máme nějaké ty masa, to je v pohodě. Tak, nábytek se rozjíždí. Mě by zajímalo, to je určitě ovlivněné za tím vymrdaným měděným šperkem, že? To je úplně jasné, no přesně tak, do prdele. Hej, můžete tu do hajzlu tady začít dělat trochu ve velkém, já se musím podívat, kolik té mědi tady dovážím, protože já vím, že jsem tu dával, že té mědi chci maximum a jenom 50, no to není žádná sláva. To není žádná sláva, ale prodávat to prostě nebudem a budem to fakt jenom vozit, ale musíte to taky vyrábět, vy retardi. No jasně, 7, 6, to je moc, no. Počkat, ti to ne... Jo, oni mají stávku, ti idioti, jasně. Takže počkat, tady to teda musíme nějak jako ještě nasimulovat. Aspoň toho pátého tu ještě musíme prostě dát, ať chceme nebo nechceme. A fofrem to zkusit. Tak, výborně, došla měď, rychle. Víme toho. Tak, slonovina taky tady, ta je tu neustále. Vy už se uklidněte tady, prosím vás, jo, potřebuji, abyste totiž byli trochu činní a pomohli tady naší společnosti, takže pojďme na to. A já tady asi podpořím ještě, přemýšlím, že tu podpořím měděné šperky a že tu dám z téhle strany, dám sem a to stejné z té druhé samozřejmě. Tak, doufám, že to pomůže. Jo, a aspoň to trochu doladíme.
Tak, tady už to valí. Je dobře, doufám, že to tam doveze. Až jo, naštěstí to vyšlo, paráda. Tak, skvělé. Takže pojďme na to, ať se práší za kočarem, potřebujeme to co nejrychleji prostě tady jako drtit. Tady při nejhorším bychom mohli udělat ještě jeden a spojit tu cestu, jo, ono to půjde, ale... Skvělý, skvělý. No vidíte, už se to trochu zase zlepšuje. Tady je to furt pořád jako naplno, ale tady je to ubohé, ty vole, jak... Nevím, jak žebráci. Tak, každopádně, tady to maso je taky jako stojí za hovno. Možná bychom měli udělat ještě třetí, bych se nebál, ale máme, hele, máme, je to dobrý. Maso si myslím, že je tady relativně pořešené, když se podíváme, tak je to krásné, jo, tady úplně, takže to je super. Ale když se podíváme na ten nábytek, tak to se trošku bojím. To vypadá. No, takový jakože tady dobré, ale tady už není do čeho píchnout, jako jo. Teď sem jede teda s nábytkem, vypadá. No, dva, no jo, super, vole, dvě křesla, díky. To je dost, dost ubohé. Takže tomto bychom to měli ještě pořešit, určitě. S tím nábytkem to bude zlo. No jasně, oni tu zase samozřejmě nemákají naplno, no to je mně úplně jasné, protože tady musíme rozjet primárně tu měď, jo. Ale ta měď jede. Takže tam to bude dobrý, určitě. Teď tu máme zase další. Vypukl požár, kde pak? Ježišmarja, kolik vás tady je, vy tupci. Dám tam čtyři radši, jo, protože oni nejsou schopní tady to pohlídat, gumy. Ale tady vlastně my jich máme docela málo, já tu ještě radši dám. Tak, datle a tak, to tu jede, to je v pohodě. Tak, pojďme, rychle, rychle, tady to musí šlapat o 106. Jediné šperky. Jako peníze jdou nahoru, což je pozitivní. Já teda bych možná přemýšlím, že tu ještě zmírním tady trochu to maso, protože ta hrozba tu je, dáme asi jenom 12, jo. Není potřeba, anebo jo, 12 asi dobrých. Ať to moc nehrotíme, jo. Tak, už to tam dáváte, no vás je, jasné, vás je málo pracujících. Tak, tady to je jako šlape docela. Tady nejsou zaměstnanci, OK. Kolik jich chybí? Je to fakt jenom o tom, aby se nám tu krásně rozjeli ty měděné šperky, jo, které tu vůbec nepřibývají do prdele. A já nevím proč. Dobré, už veze, doufám, že jich vezeš aspoň takových pět, jako. Protože tady ty šperky jako fakt jsou úplně nedostatkovým zbožím u nás. Ježiši, ty jsi jich dovezl, tyjo, jako kráva, tak to je super. Ta baba to teď roznese, sice to asi trochu pomizí, ale jasné, no vidíš to, tak to teď hodně pomohlo, tady ta várka byla neskutečná a možná druhá jede ještě, tak to by bylo super. Ty vole, to mě poser, tak to je krása. To není náš problém, dělo prdele, já mám tady problém se šperkama. Tak, dívejte se na to, jak to krásně jsme zlepšili, super, a tam už potom se to určitě vylepší, jak udělat druhé kolečko. Tak ona v podstatě tam má všude full, takže se s tím nemusí moc mazat. A dívejte, jak to tam krásně ten obchodníček pláduje. Tak a tady už to začne se zase trochu zlepšovat. Samozřejmě teď se dívám, že nikde už další várka nejde, teda, což je trochu problém, ale aspoň takhle. No vidíte, už jen dva domky, to je paráda. Tak pojďte se zase nastěhovat, kde vás máme. Už jedou, výborně, pojďte měšťané. Tak a já potřebuji, jak to vypadá tady s měděnýma šperkama, no. Vždycky jako tak zhruba jenom, že nějak. Ale vidíme, že tady teda to jede na 100 pro. Skvělé, doveste další várku, please. Jedou sem dva, to je perfektní, doufám, že máte dostatek šperků u sebe. No, dva, dobře, to jste jako moc toho nedovezli teda. Chápu, že to není úplně lehké, ten nedovezl vůbec nic, výborně, tak i to je názor. A co tady ten další? Už to zase padá, ty vole, to je hrozné, ty šperky. Ty šperky jsou hrozný oprus. Tak, jak to vypadá? No výborně, ten dovezl aspoň pár. To je nádhera. Super. Tak se mně to líbí, to je ono. Tak, zase to tam naláduj. Tak, tady je to full, tady je to dobrý a tady už se to rýsuje. Jo, já myslím, že už jsme z těch největších prdelí
pořádku, tak to je dobře. Tak tady už i nábytek se trochu jako začíná házet. Takže to je taky skvělý. Tak tady chudáci ještě nemají. My chcem taky, vole, nějakou židlu. Neboj, budete mě všecko. Tak, výborně. Takže tady to je docela hezká čtvrť. Akorát, že samozřejmě ta představa, že tu pak budu dělat nějaké tady ty další věci. Nevím z čeho, když teď mám problém tady to zásobovat vůbec židlama, jo. To je otřes. Ale už máme přes 20 000 lidí, což je krásný počin. 40 000 máme hlavně prachy. To je ještě krásnější počin. Tak, ukaž, dovezete tu někdo ty židle zase. Jo, dobrý, dívejte se kolik. Jupi, jak to vypadá tady. Jo, vyrábí, co to jde. To je bomba. Výborně, další dřeva. Tak, a šlapte a jeďte. Ať to frčí. Možná tu udělám ještě sedmý, to bych se, nemusím se toho asi úplně bát, že bych to možná ještě dal jeden. Šup. Tak, však proč ne, že? Ať to valí, vemte si jaký kus klády tady. No výborně, a vyrábějte. To je pecka. Tak, doufám, že i tam něco tak krásně vyrábí, jak tady ten zbytek. Jo, tady furt ještě něco je a už to byli obchodníčci, což je dobrý, ale furt se to tu ještě negeneruje, což je trošku děsivé, ale věřím, že teď jak dojede tady ten s těma zásobama a tady taky jsou zásoby krásné, takže to snad klapne, no. Doufám, že ano. Výborně, tady dojeli další. Jak to vypadá? Tak, už jedou nějaké měděné šperky, doufám. Jo, že to nemá nic, to prdele, doufám, že ty máš 20. Tak pojď, ukaž, doufám, že to máš dost. A to taky není nic moc, to je takové jako jenom nouze. Ten nouze, doufám, že ty máš 20. Potřebuji hodně těch šperků. Nezapomeň. Tak, jako to vyzerá, pojď. Jedem, šup. Možná bych to měl tady ještě posílit trošku. No výborně, to už je lepší. Perfektní. Jako jo, zase nám to určitě padne, jo, jako a dřív nebo později to k tomu dojde. Protože tu zkrátka, počkat, já se tu ještě podívám, jak se to jmenuje do prdele, co jsem to chtěl udělat. Jo, už vím tohle. Tak, my tu máme někde nějakou karavanu, že? A tady jezdí, jeden jezdí takto a druhý jezdí takto. Jo, že mě tu možná bude stačit jenom jeden, jo, že tu, jo, počkat, tady ještě, jo, my tu máme tři, jo, ne, tento už jezdí dolů, fajn, jsem se lekl, dobré, že tady z těch dvou totiž může spíš jeden jezdit, jakoby, ať to vozí jenom zkrátka jeden sem, jo, že ať to jako se tak moc nehrotí, si myslím, že to je rozumnější, ne? Jenom aby toho měl dostatek, že? Ale zase bude mít větší šanci, jakože to tam dováží, co já vím. Tak počkat. Když dám, nejezdí tam, tak a jezdí mě jenom odsud, semhle, radši to posílíme, jo? Tak. A takhle. Tak on to tam teď doveze těch 20. Tak ho když tak zrušíme, že tam vlastně jako nemusí teoreticky být, jo? Tak pojďme, pojďme. Snad už to, no tady už to zase padá, no to je jasné, protože tady nejsou ty zasrané šperky. To je hrozné. Tak, jedem. No možná ho tam necháme, tam jezdí u tři, nebo kolik tam teď máme aktuálně. Potřebujeme to prostě trošku tady zajistit. Je to hodně daleko, je to pravda, že to je hodně daleko. No nádhera, dívejte se, kolik to máme. Je fenomenální. Tak tento ani nestíhá tam nahazovat ze skladu. Tak výborně, úplně luxus. Luxus a noblesa. Tak hlavně teď dělej, protože teď tam dojdu další domečky, které budeš muset okamžitě zásobovat. Tak výborně. Nádhera a ještě ten jeden jsme stihli, ale to nevadí. Tak výtečně, to je ono, to jsme potřebovali, ty brďo. Tak, krása, další šperky ještě, super. No já doufám, že už se bude blízkat na lepší časy, protože toto je teď jako fakt problém. Dneska je to hodně o těch měděných šperkách, jenom tady ta mise, jako jo, že se to snažíme trošku zoptimalizovat.
Výborně, tady jsme to zvládli. No krása, výborně, takže to máme. A doufám, že teda tady to nebude teď skomírat, ale vypadá, že snad ne. Tak, doveste nám další měď, nemáme co vyrábět, ocasí, tak pohněte. No, nikdo nám nic neveze, dobře. Tak, co pivo, jak to vypadá s pivem, tyjo? S pivem jsme docela taky jako na štíru, už že jsme všechno prodali, co šlo. A zase máme 50 tisíc, jo, takže my když řekneme prostě neprodáváme a hotovo, tak to nikomu nebude vadit, jo. Tady je to super, takže tady už to máme zajištěné víceméně všechno, takže to je super, to je skvělá práce. Teď by nám neměly hrozit ani žádné nemoci, jo. Když se podíváme, tak to tu máme úplně luxusním způsobem zajištěno. Tady to je trošku hůř, protože to je jako vzdálené místo, ale ve výsledku si to tam šéfují hodně v pohodě. Já tu možná dám 4, jo, protože můžu. Tak, ať to máme. Je to přeci jenom daleko, jo, než tam doleze, tak ať to má takhle blízko. A tady můžeme ještě něco podpořit, jako tady ještě jde něco určitě udělat. Nicméně, my teď taky, tady bychom potom se měli soustředit na další věci, protože maso a dřevo už jsme asi zvládli. To jsme chtěli slyšet. Měděné šperky teoreticky zvládáme jakž takž, tady furt nepřibývají, což mě trochu děsí. Že nevím už kdy jako to začne, ale jo, už je to tam, už je to z toho skladu tam pěkně nachystané a teď tam zase něco malinko přivezli, což je pozitivní. No, to takové vtipné. O tom žádná, takže teď tady jede další týpeček, který tam si, jo, to není ten, dobře. Jo, já myslím, že už se to snad zlepšuje. Máme 21 tisíc, tisíc prestiže, ty brďo, to je pěkný. To je pěkný, ten palác musíme taky začít dělat. Jo a tabulky, no, nejhorší budou ty tabulky, jo. Ale tam zatím to nemusíme hrotit, protože my tu vlastně nepotřebujeme. Ty piva děláme sice, ale teda, no pivo budeme potřebovat, už vím, co jsem tu chtěl udělat. Někde tady budeme muset udělat ječmen a další ještě pivovar, jo, protože toto tu nestačí. A ještě, ukáž, tady by se to možná taky vešlo něco malinko, nějaký, aspoň jedna farmička, ne, co? Půjde to, nepůjde to, zkusíme. Rostlinná farma, kdybychom tam dali. A tady to bude na hovno, tady bych to už neřešil, to je také na vilíš prdel, ale toho mléka tu máme hrozně moc a docela zbytečně asi, tak možná, jenže já už vidím, že ve chvíli, kdy toto zruším, tak to se stíhat nebude, jo, já to tu můžu zkusit schválně čeknout, jako buďme rádi, že to funguje, jak to funguje, jo, protože to taky nemusí být věčně. A nemůžeme něco třeba přivážet, ječmen nebo tak, ukáž? Jo, můžeme, my můžeme ječmen přivážet, to je docela dobrá zpráva. A v jakém množství, please, ukáž? Z 60, dobře, jež oni už něho dovezli, dobře, sorry, sorry. Tady někde ho dovezli, počkat, tady někde nahoře, že? Jo, teď už máme ječmen. No nevadí, dobře. To se nestratí, tady každopádně můžeme dát právě zrovna ječmen. Jeho máme. Takže nám ho bude vozit odsud sem, jo, klidně. Ať to podpoříme. Protože ne vždycky ten ječmen je k dispozici, takže ho může zrovna tak tam chlapík navést, výtečně. Tak a můžete krásně pracovat. Pivovárky. Napadá, že my jsme tu vlastně ten zavlažovací kanál nějak chtěli udělat, že? Ale že to tu nějak nešlo, nebo co? Si pamatuju, že jsme to tady nějak chtěli takto udělat. Já to asi tady udělám, jo, protože můžu a že to trošku upravím, abych tu mohl mít víc pivovaru, jo. To bylo, myslím, že tak, no, tak tady asi ten asi nepůjde. Ale zavlažovací kanál. Takto. Tak, cestu tu dám zde. To. Tak zavlažovací kanál takhle. Ježíš, doufám, že to vyjde, ty vole, ukáž, musím potřebu pumpu, ještě půjde to někde, pumpa tady. Zavlažovací kanál půjde tam dát, jo, super, jde to. Tím pádem tady ho můžu trochu zrušit. Jo, aby to vyšlo přesně. Jo, tento je zmatený jak lesní včela zas, ty vole, jak kdyby nevěděl, jak má chodit. Copak?
Zloděj, jo, nějaký zasraný. Ty vole, oni nám tu čorli všecky tyto věci. Doufám, že to je jako, že ho chytli, když se to tam zase objevilo, já doufám, že ano. Tak, teď mě neotravujte, já tady řeším tohle. Tak, abych tu právě mohl udělat další pivovar. Tak, a tady pak taky, jo, protože já tam asi nechám to dovážet, já to nechám dovážet ten ječmen, ať to tam valí ve velkém a budeme to prodávat, jo, takže. Váš ječmen. Máme prachy, máme, tak ať to jezdí, jo. Takhle krásně, tak, super. Takže to by bylo. Akorát, že zase nemáme měšťany, ty vole, 62. Trošku snížíme ty policajty, si myslím, že to docela zvládáme, tady jsou dva, to je v pohodě. Tady jsou dva. Tady jsou dva a stíhá se to, tady to ani neřešíme ty fízly, tady jsou dva. Kde pak máme další městskou hlídku, tady nic, tady. Tři, dáme dva. Až 37 ještě, tak to ještě tak pár lidíček. To taky dva. Ono už zase není úplně kde brát, že jo, ve velkém. Tady dva, dva. Dva. Dva, ty vole, kde jsou ještě nějací? Já vím, jestli tady nedat jenom jednoho. Tak, anebo tady to úplně zrušit, ale zase tady to nechci riskovat, jo, protože tady nikde není žádný polda. To by nebylo úplně asi rozumné. Tady možná dát jenom jednoho, tak zkusme. Tak, výborně, co dostaneme na pohodu. Riziko někde, už má tady to vypadá na hovno. Takže tady možná tam dejme. Až ty prdě, tady to teda jako je to docela tady rizikové, že bychom sem někde dali hasiče. Protože ještě jednoho, jakože my jich tu máme docela vzdáleně, tak možná jo, možná tu dáme takto dva hasiče, jo, aby ještě to tam zajistit. Tak, paráda, dívejte se na to, kolik máme tady dřeva, to nestíháme o ní odvážet. A doufám, že teda tady všechno je. Ale jo, výborně. Chtěl jsem říct, že to asi určitě nezvládnou, ale oni to naopak zvládají. To je famózní. To je famózní, co tady potom se bude vozit? Tady se bude vozit zlato. Tímto způsobem. Tak, to bude zlato. A tady bude potom ta luxusní keramika, dobře. Tak, výborně, krásná práce. Ještě tam samozřejmě chybí určité věci, na které ještě věřím dojde. Ale na to si musíme ještě počkat. Tak, hlavně to maso, jako máme, to je taky dost důležité. Peněz máme furt dost, to je taky stěžejní. Tak, doufám, že to tady jako se tak nějak stíhá pěkně. Vypadá, že relativně ano, dobré. Já myslím, že celkem dobrý. Nemáme si na co stěžovat. Jo, máme. Měď, ty vole. Měděné šperky, dělejte. Tady nemám vůbec měď, ty jo, to je průser. Ježišmar, to je průser, počkat. Takže. Měděné šperky sice máme, ale nemáme je zase nahoře. Což docela jako problém evidentně je. Jo, to problém je. A moc jich není. Ale jak to je s těma šperkama, dá se nějak aj kupovat, jako měď máme vlastně maximum. Vyrábíme jich maximum, ale... A vůbec je neprodáváme, což je skvělý. Tak já přemýšlím, jestli je spíš nedávat tady vedle, ať tam nejezdí tak daleko, jo, i když oni to mají docela blízko, to je docela kravina. Kdyby to, ale není tam moc těch obchodníků zbytečně, že to vozí moc lidí a hovno hovno potom. Tento třeba tu být nemusí, si myslím. Jo, ať to potom nedrží víc lidí, jo, že to možná je spíš na škodu. Jde opouštěj město, vy hovada, kde? Co nemáte? Oni nemají chleba, jdi do prdele. Však tady je chleb úplná prdel, cože? Jak nemůže mít chleba? Co za hovado to tu jako nedokáže doplnit? Si děláte ze mě prdel, ne, ty vole, okamžitě to tam rozveste, ten chleba, boha Krista, není normální. Ty vole, to si dělají fakt srandu, ne.
Jo, on tu má trošku horší, že musí jezdit jak kdyby za roh. Dobře, takže dáme ti tam ještě výpomoc, jo. Že on to vlastně musí jakoby jezdit takto. Tak, jo, že to má dál, takže ten jeden to prostě nestíhá možná. Tak to padlo, ale to teda padlo jako po dost rokách, teda jako jo. Které už uběhly, tak rychle, rychle, doveste to tam, víš, lidi. To je teda vtipné, jo. Vy také kravině to jako nestíháte, jo. Tak, dobré, už se to zlepšuje zase. Protože abych jako na takové věci tady trpěl, když tu mám všeho úplně mega dostatek, tak to jako neexistuje. Tak jedem, jedem. Pofrem. Co tady ti, jak se jim to říká, skladníci na to pěkně vysrali. Tak makejte vy sráči. Nemyslete si, že tady nebudete pořádně makat, to teda ne. Vás asi nechám zbičovat. Tak, dobré, dobré. To zlepšují ten stav, tak ještě rychle. Výborně. No, už se to zlepšuje, dobré. Jo, on to nestíhal ten jeden. To bylo kvůli tomu. Tak, jinak tady to teda si myslím, že už je to docela dobrý, ne? Tady to máme krásný. A tady věřím, že to dřevo, kde pak ho máme? Jo, to dřevo už je taky dobrý, ten nábytek. Super. Tak jo, takže pohledem prosím vás tady na tuhle nádheru. Naše nejbohatší aristokratická čtvrť, tak se budeme loučit, protože dneska se nám teda podařilo ji rozjet. Máme už 21,5 tisíce lidí díky právě i této čtvrti, protože zase pár tisíc lidí přibylo. Prestiž přes 1000, takže jsme někde v polovině. Nemáme teda ještě ten palác, ten určitě začneme řešit. A co je důležité, že jsme začali právě díky aristokratické třídě řešit i právě nemocnice, které zajistily tak nějak pohodu a klid v rámci nemocí celého našeho města, takže ti léčitelé totiž byli pěkně na hovno a navíc dělali jak kdyby, jak to nazvat, že dělali vlastně jak kdyby bordel, jo, kolem sebe, nevím jak je to myšleno, něco jak ta městská hlídka, že tam je prostě asi rozruch a ti, oni tomu tady říkají v té hře znečištění a to bylo docela problém, ale tu nemocnici můžete mít klidně blízko a proto je to parádní věc, jo. Takže za to buďme rádi, že jsme to mohli dát i do té městské části a tím pádem se to celkově hodně zlepšilo a usnadnilo to všechno. Dobrá, takže takhle asi všechno. Samozřejmě pokud vás video bavilo, dejte like, odběr, pokud chcete vidět všechna má videa vždycky, aby vám neunikla a podobně. No a budu se těšit zase příště díky všem sledujícím i patronům a mějte se a zdarec.